tak pojďte prša, jo? To začínáme zrovna takhle vysoko. Samozřejmě. Tak jste si to připravil, tak to máte natrénovaný. No počkejte, vy se tam někde držte, ježiš. Promiň, Ondřej. Tak. To no, držte to. Vy se klepete. To je pod prsama tohle. To je pod prsama, se to měří, jo? To je blbě, no. Ale kolik? Tak dobře. 83. 86, to mě fakt měříte teda špatně. Ale no. Přidáme, jo? Kolik chcete? 91. To je dobrý. Jo, no, dobře. Tak vidíte, říkejte si, trefili. Kde máte pas? No, tady. Ježišmarja. No vejš, to. Tak se nastavte a já to přečtu. No vidíte, 60. Bez a když to vezmu přes sport, jo, tak no, budete mít mnohem víc přes zadek. No přes sport to je nějaký, ukažte. 100 a takhle? 93, no tak vidíte. Tak takže máme naprosto aktuální...